Jede! Už vím, jak Kačka spadne na trošku a pojede dolů, vole. Bylo super, já jsem na pozádek. Ale Kačka, jak jí to sjelo. Víš, kam jede? Kačko, kam jdeš? Já ne! Dělej, jdeme do sebe. Já nevím, Ane. Jdeme za rukou, aby jsme se nepředjeli. Jo? Za sebe. To není jídle, vole. Co zase říkáš, že to je dítě? Co je, říkám, to na ní blíkne. Kačko, nechceš mi dát tu čepici, abych ti podržela? Ty jsi něco uděláš, ale? A určitě. A je ta. Dáš mi do ní plyn. Kačka se bojí. Já nechci to ruku, ne? To se dělají prdel. Báro je taky. Už tady se dělej, kdo za nima. Dělej. Bára jde za váma. Viem, že bol som zlý a viem, že som ti veľa ublížil. Myslel som len na seba a našu lásku zahodil. Hovorím postýkrát, že to bude dobré. Moje srdce pre teba žije. Žiadna sláva, peniaze tvoju lásku nenahradí. Píšem pre teba aj 100 piesň, mne to nevadí. Prosím, vráť sa ku mne späť, pred všetkými ti sľubujem. Navždy ťa najviac milujem. Daj mi ešte jednu šancu, nech to všetko napraví. Daj mi šancu. To nejede.